lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady bude video Speedfight server Noose Bravo a budeme tady 1v1 proti Mortisovi 10. Je to tak. A dneska si vezmem dejme tomu tady. A můžeme i na to. Ale je to v Noose Bravo, takže odkaz bude v popisku. A je to private server, ale načítá se to teda hodně pomalu. Já se schovám, aby mě ten bude viděl. Cože? Jak mě hitnu? Tak jo, Mortisko zemřel. Takže 1-0 pro mě. Hraje se na 3 body, klasicky úplně. Hraje teď skvělá hudbička. Poprvé jsem založil hudbu jako takový, ne poprvé, ale prostě mě to přijde lepší, když uvidím hudbička a nejenom moje povídání trapární, takový ty trapární, co říkám. Bože, auto umí. Tak. Ne, jo. A dopr, ten 8-bit je, cože on má 6 parky, tak bude mít 9. Tak jo. Nevadí, je to 1-0 pro mě, vezmeme si jinakšího brawlera a jdeme ho úplně rozdrtit. Co bychom asi měli dělat? Já si vezmu asi damage. Tak pojď, jdeme hrát dobrá brawlera. Ale jenomže trvá to, musíte to try again. Ještě jednou musíte to nějakou tu dobu, ono se vám to načte, protože Supercell nebo kdo to vydává tu hru, tak oni vidí, že? Vidí, že? No pojď na mě na blízko, já bych byl úplně mega šťastný. Když nebyl. To je nějaký dobrý bo. To je nějaký, jo. Zase zhebl. Hej, jako co to je? To si děláš srandu, ne? Tak. To jsou moje skilly ze Spike'a. Jo, no. Jo, to byl jsem největšího tady. Jo, tak je proti nám Frank. Ten bude easy. Prostě ten fight, mám jistě, že jsem mohl, že jste se tam připravit, že jste se připravit. Ty bogo. Prostě já si vezmu. Tak. Prýso! Haha! 2-0 pro mě. A už si ve nějakého dobrýho brawlera. Já nevím jaký. Já beru Crowa, teda. A mě se nějaký, že ten ale já si vezmu Nightmare Crow, já si vezmu Nightmare Crow a už musí tady tato Star Power je úplně OP, že dává, že o 20% deal ten ubírá ten jet, nebo co to je? Je to takový jet, jedna jet, co se bude. V Nightmare Crow je to elektřina. Mám Blue Mecha Crow. Tak on má Blue Mecha Crow a já mám Nightmare Crow a jo. Přejmenoval jsem se na 8. Já to stříhnu, já, než... Jo, to, já, to není jeho pravý kanál, já dám jeho kanál do popisku. Ne, nedávej, já už netočím. A ty netočíš? OK. Tak já to stříhnu, než budeme ve hře. Tak, už se nám načítá hra. Zase na stejném místě. Já taky. Dáme mu jet. To si děláš srandu, ne? Tak to budem hrát na... Ten friend tady drtí, on zabil prostě ta ruka. Nevím na kolik bodů. Ale já prostě musím se zjistit. Jo, tak já budu mít ještě, musím jeden bod ještě, protože ne. Zhebává. Ale nebudem hrát na body, jenom takhle na srandu. Ne, je to na body. Kam on zabije, ten friend, on zabil už 5 lidí. Já ho dám.
No, to je on. Akorát nebere palky. Bere. Bum. Ups. On se zabije. Nezabije. Děláš srandu. Šestková. Ježiši, dynamik. Tak podíváme se na fight cam. Bum a jedete. Já nemůžu to tak. Tak, ježiš, jo už. Já nemůžu. Ale můžu to zvíš. Tak jo. Ty Batlink. Pane bože. Počkej. Počkej to restartnout. Jo, no. To jestli restartuje, jenom Rebravel. A my si zatím vybereme skvělýho Brawlera, který ho napadne mnou. Já to lídnu a pozvu to, protože já nechci. Já nechci být na té straně. OK. Nejlepší vodu. Ne, já ještě nemůžu dostat. A musíte se vymacovat. A na některých brawlerech je i... Chápete? 3 star powery. Na Bulovi. Tady jsou nějaký nesmyslný prostě. Na Poko... Na Bulo... Na Šelce, na Bulovi, na Pokovi. Na Bibině, Mortisovi. Tak budu já. A to je všechno. Budeš. Nějaký cepet tam. Já nějaký počíno nebo co? YouTube. Já k... My hrajeme duo? Brzo. Tak jo. Ne. Na tom jsem usedal. Fransky si prohlárku na... Tak, pojď. Dáme tam hudbičku, počkejte. Třeba Freak Show, to je dobrá. To je dobrá hudbička Freak Show. Tohle nám se nenastupuje na game. My to asi stříhneme. Mm-hmm. Ale uvidíme. A pak řekla. Stříhneme. Tak, už jsme ve hře. Hej. Ježi, já jsem myslel, že půjde pro ten projekt. Je tady ty boty, co nějak přišli. Čau, jak to bude? Tak jo, jsem Dimi proti tobě. Ježiši, já dostávám. Ty vole, mě zabil nějaký sandy. Jo, vyhrál jsem to. No, sorry za to, jo. Ne, vole, půjdeme na několik her. Tak. Tak dáme poslední hru, aby to nebylo moc dlouhý. A neumírej, jo. Vezmi si nějakýho tankera, jo. Já beru třeba tankera, jo. Ne, to není tanker. Takovou vole tankera? Nevím. Ne, klidně. Ale já nevím, jestli je tanker Šelina. Klidně to napište do komentáře, jestli je Šelina tanker. Já to přesně nevím. Jsi nějak moc mladý na to, abys mluvil takhle prostě. Já takhle nemluvím. Videí. Haha, to taky nebyl. Já to chvilku stopnu, aby... Už jsme zase hře. Poslední hra. Kdo to je? Yeah. No, s ultinou tě určitě nedám. Už jsem zabil bota. Já jsem tě schválně nechal. Jíze? Ne! Ty máš útinu, tak ji musím z tebe nějak sundat. Jo! Odem, pojď na mě na blízko. No pojď na mě na blízko, to je dobrý nápad. Tak, vyhrál jsem hru. Bum. Říkal jsi něco? Tak jo, jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr, já se s vámi loučím a musím jít na velkou. Čau. Fakt?